Pěkné odpoledne začínají Události v regionech plus. Vítám vás u nich. Nemocnice řeší, jestli příští týden povolí návštěvy. Od pondělka to totiž umožní opatření, které před 2 dny vydalo ministerstvo zdravotnictví. Třeba v Břeclavi, Hustopečích nebo Hodoníně je chtějí povolit 2x týdně. V některých zdravotnických zařízeních ale ještě definitivně nerozhodli. Ve fakultní nemocnici Brno je redaktorka Kateřina Beranová. Kateřino, ono se už včera mluvilo o tom, že zřejmě fakultní nemocnice Brno k tomuto kroku nepřistoupí. Platí to stále, případně proč? Děkujeme. První letošní přívalový déšť zasáhl včera Zlínský kraj. V Huslenkách na Vsetínsku za hodinu napršelo skoro 40 mm. Padaly tam i kroupy. Výstraha před bouřkami platí pro celé území Jihomoravského i Zlínského kraje do půlnoci. Vydatný déšť podle meteorologů ustane nejdřív zítra ráno. Od pondělka 10. května můžou do lázní taky samoplátci. Dosud to bylo možné jen pro pacienty, jejichž léčba je alespoň částečně hrazená zdravotní pojišťovnou. Od 3. května k ním pak přibyli i lidé, kteří v posledních 90 dnech prodělali COVID-19, což lázně považovali za diskriminační. O dalším rozvolnění v lázních Luhačovice natáčí Gabriela Netopilová. Rekonstrukce slovenské strelie u konce trvala víc než 2 roky. Teď se národní kulturní památka vrátí z Přerova zpět do Kopřivnice. Její návrat do muzea dnes sleduje redaktor Jiří Šíma. Po 4 měsících se v sobotu návštěvníkům otevřou vnitřní prostory Valašského muzea v přírodě v Rožnově pod Radhoštěm na Vsetínsku. Do venkovního areálu můžou lidé už od 3. května. Uvnitř musí mít respirátory, dezinfikovat si ruce u pokladen a dodržovat rozestupy. Nové chráněné bydlení buduje organizace Domov pro mě v brněnských Černovicích. Zázemí tam najde 5 lidí s tělesným postižením. Stavba by měla být hotová do konce roku 2023. Podobných jsou v Jihomoravském kraji 30. Další témata i detaily k těm, která jste viděli, připravujeme na 18. hodinu. Tak se dívejte i večer na prvním programu České televize. Hezké odpoledne. To podstatné, co se dnes dělo v krajích, shrneme v následujících minutách. Hezký večer. Ochota lidí dodržovat protiepidemická opatření klesá. Policisté v posledních měsících zasahovali v několika podnicích, které měly mít zavřeno. Dřív takové případy častěji řešili domluvou. Teď převažuje udílení pokut buď na místě nebo ve správním řízení. Ta se ale můžou protáhnout i na několik měsíců. Jak už zaznělo, jihomoravští policisté jen za poslední 2 měsíce provedli 10 000 kontrol. Teď se podrobněji podíváme do Zlínského kraje. Od 5. října loňského roku, kdy začal znovu platit nouzový stav, tam policisté provedli víc než 230 000. Habáň, krizový manažer krajské hygienické stanice Zlínského kraje. Hezký podvečer přeju a rovnou se ptám. Nově podle pandemického zákona mají na starost správní řízení kvůli porušování mimořádných opatření právě krajské hygienické stanice. Dovedete si představit, za jak dlouho třeba se s takovými záležitostmi vypořádáte, protože předpokládám, že stále řešíte ještě věci z dřívějška. Že zase podle pandemického zákona tu pokutu můžou dostat i právnické osoby od vás. Tak v jaké výši nejvíc? Kontrolujete taky průběh testování ve firmách. Řekněte, s jakými výsledky? Se taky kontrolují dodržování karantén a izolací. Tak kolik jste tam třeba zjistili porušení? Vám děkuju za váš čas a za rozhovor. A ještě tady doplnění za Jihomoravský kraj. Tady hygienici od počátku epidemie evidují přes 4 000 oznámení o přestupcích, které se týkaly porušení opatření. K dnešnímu dni uložili víc než 1 000 pokut. Varování meteorologů před vydatným deštěm a následným vzestupem hladin. Nemocnice řeší, jestli příští týden povolí návštěvy. Od pondělka zpátky domů, tedy do Kopřivnice na Novojičínsku, se vrátil legendární železniční vůz Slovenská strela. Skončila tak skoro 3letá renovace. Národní kulturní památka bude vystavená v připravovaném muzeu nákladních vozů Tatra. Teď už historické dílo postavil ve 30. letech minulého století vsetínský podnikatel Josef Sousedík, známý i jako valašský Edison. Nové chráněné bydlení buduje organizace Domov pro mě v brněnských Černovicích. Zázemí tam najde 5 lidí s tělesným postižením. Stavba má být hotová do konce roku 2023. Podobných jsou v Jihomoravském kraji 30.
V další části dnešního vysílání ještě vysvětlíme třeba, jak to bude dál s očkováním u praktických lékařů, které zatím vázlo. V pondělka 10. května můžou do lázní taky samoplátci. Do té doby tam jezdili jen pacienti, kterým aspoň částečně léčbu hradila pojišťovna. Od 3. května k ním pak přibyli lidé, kteří v posledních 90 dnech prodělali COVID-19. Právě to ale lázně považovali za diskriminační a podali kvůli tomu žalobu k nejvyššímu správnímu soudu. Ten zatím nerozhodl. Ve 93 letech zemřel chirurg Vladimír Kořís. Začala sezóna sázení brambor na našich sociálních. Praktičtí lékaři budou od příštího čtvrtka dostávat vakcínu firmy Moderna přímo do ordinací. Dnes to oznámil premiér Andrej Babiš. Měl by se tak vyřešit problém s tím, že u praktiků čeká na očkování přes 216 tisíc lidí, včetně seniorů. Víc teď redaktorka Barbora Blašková. Máro, zdravím tě. Tak kolik dávek této vakcíny lékaři dostanou? Zemědělství budoucnosti. Vědci Mendlovy univerzity v Brně se podílí na evropském projektu Green Petrol. Jeho výsledkem je robot, který umí rozeznat škůdce a taky do zasaženého místa aplikovat postřik. Je navigovaný systémem Galileo z vesmíru a zatím ho testovala farma ve Španělsku. Následky bleskové povodně dnes na Opavsku museli. Celý soubor zlínského městského divadla se opět sešel na jevišti. Pod vedením režiséra Dodo Gombára naskoušel hudební komedii Šakalí léta. Neveřejnou premiéru bude mít v sobotu. Diváci ji uvidí až v září. V nové sezóně bude ve stálém repertoáru. V zítřejším vysílání se zaměříme mimo jiné na antigenní testování. Třeba v Blansku se otevře nové centrum. A přehledně zprostředkujeme taky přípravy na rozvolnění protikovidových opatření, které přijde v pondělí. A výhledem na ty zítřejší dnešní události v regionech končí. Přeji pěkný a klidný večer.